Tak jo. Rec. Dám vás zase u God of War. Třetí stream z tohohle. A jdeme hnedka pokračovat. Nějak si zdržovat. On my mark. Loose your arrow into the stone. Yes. Ok, takže jsme tady. Počkej. Teda takhle, se nečekáš, takhle začneme. Fajn. It worked. We can now make our way back. Come. A. Ještě takhle trošku stlumím, ale jenom trošičičku. Režim sluchátek. Nemůžu přepnout režim sluchátek. No, nevadí. Tak jo, budeme pokračovat posledně. Vlastně jsme nabrali tady to světlo z Alfheimu a máme se vrátit zpátky. Atre má tady ty světelné šípy, kterýma vlastně může zapalovat, kterýma může rozsvěcovat tady ty mosty. Just laying there. Maybe it'll help us get out of this stupid place. Oh, díky, Atre, za ty koment. Ale použiju ještě tady, že tady něco máme. Jo, tak kdo to je vystřelí a nás zavede někam jinam zase. Ale si tam. Možná ty. Co hodu. No. Moment. Proč se musím? Já musím jít tam, že? Ale tam se nedostanu. Okay, pěkná taková robočka. Aha. Rozumím. Super. Jo, mám otevřel čestu. Tak. Nebo je tohle way forward? Jsem viděl čestu, možná se ještě budeme vracet. Ukáž, jak tady je. Nice. Pojď. Who's gate bananina? Ok, takže hádám, že tohle bude asi... Okay. Jesus. Tak. Let us make our way back up. A to je nějaký rozhořčený už. Tak, takže tamhle... Že se ještě vrátíme tam, protože tamhle to vypadá, že to vede k čestě. Tohle vyndáme, to jsou takový přenosný krystaly. Jestli vyplo tam ten most nad náma. Jo. No nás teda dostane tady k tomuhle. OK. Bomba. Obrana proti elfům absolutně nepotřebuji. A co tady? A tady taky někam bude. Tohle je... Jo, to je zpátky sem. OK. Jo, až na to, že můžeme už tady pokračovat. No, bez boje asi ne.
pojď. A teď. Znovu. Prodobím to. Tou hrudí. Nice. Okay. Počkej. Tudy, že? Tady není kompásek, takže... Block too. To nevadí. Si uděláme cestu. Koho zaměřuješ? To u sebe krásně. Nice. See ya later. Máme nějaký útok. Mrkneme na něj. Ukáž, bude to něco dobrýho. Moment. Já mám teď tady toto, že? To je takový rychlý. Tohle spíš... Drž a nabij 3 mrazivé útoky. Hele, vyzkoušíme si to. Tohle nevypadá vůbec zle. To je tady takový, jako, že můžu to ještě podržet. A... Dobře. Tam psal, že když to podržím, tak to udělá 3, ale asi to... Jo, tady musíme si mu dostat. Yes. Where are you taking that? Here. Boy. Galore. Nic k tomu neřekneš? Tak jo. You gonna carry that everywhere? I just might. Oh look! The blue door that's not a door. And a sand bowl. But how do you expect me to reach it? Něco musíme. Let's go. Máš tamhle cestu. Akorát to tady budeme muset... Dělám nějak ze spoda. Nebo z vrchu naopak. Takže, tady. Ahoj, der. Z kterou jsem někde nechal vzadu. Jo. Maybe instead of looting a sacred temple, we could just get out of here? If I want your opinion, boy, I will ask for it. Jak to uděláme? Tady to je... Uděláme to. A teď teďka takhle stihnu to? A poprvé. Se mi to líbí. A co to máme? Tady medovinu. Takže rage, máme zase 1 ze 3. Ne, dobrý, nespadl jsem. Budou jsem se viděl dole. Jo. No a co dál? Tady můžeme ten krystal teda vyndat a dát ho tamhle. Druhý místo. To nám určitě otevře cestu k tomu bowlu. Že ano? You can reach the Yep. bowl now. Uh-huh. Jo, tudy. Tak pojď. Proti vol. Anytime you're ready. No, já What does jsem this ready. mean? Seed. Seed. Remember the shape. Yeah, I know. Semeno. Let's go. Go ahead. Greatest man or tallest tree begins as any more than me. Yeah, it's seed. Stupid riddles. So, it's a door after all. It would
žádoucí. Okay. Co je za dveřma, co nejsou dveře? No. Okay. Great. The one with the horns is back. What does he want now? Bude boss fight trochu. Už česky. I hate that guy. He will be back. Jo, my musíme jít, že tady nemáme... It's still back at the other side of the lake. Then we go back the way we came. Počkej, ona tady chybí The lift. voda. Okay. Really gotta go back down here again? Do you see any other way? No, mohli bychom to vzít takhle po tom Then, kraji, ale... Chápu. Herní mechanika. Jem. Vlastně bude tma. Okay. A já musím jít tudy, takže co je tady? There isn't a way back up from here, you know. I know. Dobře. Jeden. Great. Jo, Now I to can se to barely dobře. see. There's light. Make do. Ne, ty zase tady tahle ta do píče. Tak ji nenávidím. Pojď, stresty. Stresty. Auč. Zkusíme tenhle spil. No, dobře. Naši? Naši? Kuku? Pojď sem. Jasný. Vole, nezdrhej, hej. Dobré. It would help me if you would hold the light up so I could see where I'm shooting. Use your ears. Adapt. I am. Střelím někde ze spoda. Oh. Ale to není všechno. OK. Ještě je někde nějaký hnus. Počkej, není všechno. Fajn. Vyzkoušíme později. Boj. Pak to tady máme. No, to už aktivovaný je. Asi dám zpátky do druhý. Bylo takový rychlejší, dalo to ten stům, který jsem potřeboval. Mrdo. Je to furt nahlas, nebo ne? Bo takhle, já mám vlastně jako sluchátka nahlas, jo, ale nevím, jak to bude znít v OBSku.
around carrying the crystal everywhere like the last one? If need be. Yes. Kam? Oh. Oh shit. Nope. Oh, životní. Big damage. No, už to není zase tak těžký. Jak naposled. Hele, tady se ještě dají, ale prvně vezmeme tady ten šutrák a dáme ho tady sem. Co to udělá? Boy, shoot. Boj. Jo, to mě zavede dál. OK, ale tam ještě nechci. Chci podívat tady sem. Že mám takový tušení, že já tam ten šutr budu potřebovat a použít ho tady, že jo. Yes. OK. Ještě podříno strašně větší než bylo to tak. Let's go. Jo, takže já si musím ještě pro ten shooter, co tam byl vzadu. Co nám to otevře? OK. Takže potřebuju co? Potřebuji nějaký znaky. A koukám, že to bude na čas, že? Takže potřebujeme Pčko, Mko, Fko, Y, vole nějaký. Ne. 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 Jo. Jo, to není jako... Co? To? Okay. Jo, nová zbroj na runovou sílu. Nechci, děkuji. Mám rád sílu. Raw power. Rozsekej všechno dřív, než to rozseká tebe. Jo, sorry, ten šuter. Ale jako mohlo bys být rychlejší, jako krate, tohle je... OK. Lightní a jdeme. Jsem neměl brát. We can use the same sandbowl that brought us down the first time. I want to get out of here. Kurně, kluku. Akorát to nebude zadarmo. No. Hledám. Tak, pojď. Stůj dávka. Prvního. Kde? Nani útok!
Auč. Nevidím kluku. To je Svartalio kur. Nevím. Boing. Kurva. Kde? Za mnou? Ano, píče. Kde je kluk? Fajzlu, tady chcípnu. Nesutřím, kde je? Kurva. Nic nevidím. Tu hajzlu, životy. Kde? Píče. Kurva. Tak ještě jednou nebudu mít svůj rage. Tam budu. Nevidím. Mám svůj rage, nebudu. Odloknout. No, se zase odloknout samozřejmě. Prdele, já dávám ten skurvený štít. Neseš. Teď tu mačkám, kurva, ten štít, proč to ne to? Auč, já si můžu sám. Pojď. Já se nesmím nechat hlavně oslepit, protože já pak jak nevidím, kde je, tak je to tak. No, konečně si. Tady to nejde zablikovat. Ano, zaprapisujeme. 3krát. 4krát. Tak, takže rage mode. Pojď sem, ty hajzle. Tohle neutečeš. Pojď sem. Ojo, ty jsi v pořádku, že? A teď končíš. A nebo ještě ne? Auč, ne, ještě ne? Kde? Počkej. Jak? Aha. Mlčel na zoru. Tak je. Nasrát nebudeš. No, that can't be. What did it say? That we made a grave mistake. My jsme udělali vážnou. To je pro Atrea. Ukáž. Pokračovat. Rudové přilování. Jasný. Jo, sick. Let's go. Takže Atrea má taky už vyvolávání. Proč tady bliká s trem? Okay. Dík. Did we help the wrong side? Let me guess. You're gonna be smug and say you told me we shouldn't get involved. That is enough. Can we go now? Já už půjdem, neboj. Ještě tady pozbírám teda nějaký kraviny kolem. Nějaký životy. Velký. Let's go. Tak šup, Do otevírej. you remember the answer? Yeah. Boy, read this. Boy, what's that say? Only time you want to talk to me is when you need Do you want to tell me something? I said, the only time you care to talk to me is when you need me to translate for you.
If Mom was If here... your mother was still alive, we would not be here at all. Atreus, Forget it. fine. A ještě cenu tady prozkoumám mapu. No, to není jakoby nějak velký, že? Nalezené artefakty nemáme. Legendární truhly, tyhle truhly. Nevím, jestli jsem jako je mysnul, mysnul někde po cestě. Nebo jestli je tady mám, ještě možná tady. Was she in the light? Who? You know. Oh, she was not there. Not like you would even care if she was. Mind your tongue, boy! Until our journey is over, one of us must remain focused. Do not mistake my silence for lack of grief. Mourn how you wish. Leave me to my own. I'm sorry. I didn't realize. No. Why would you? Do not know my ways. I know it has not been easy. In the light, I felt only moments pass. If that is of some comfort to you. That's good to know. Really. So, should we go back to Midgard? Face the Black Breath? Or do you think there's more to see in this realm? No, jakoby jo, já bych tady chtěl ještě to prozkoumat, ale já se bojím, že... Nevím, jestli mám vůbec kde. To musím, It's myslím, sad the někde elves can't tam. work things out. Si tam I'll vracet find zatím such a nebudu. beautiful place, but war makes it ugly. Vrátíme se sem You see později. with the eyes of a child. In war, a soldier sees beauty only in the blood of his enemy. The rest of him is lost, sometimes never to return. You know about war, don't you? Toho jak? Wars are fought for two things, survival or advantage. Battles may be won by the better soldier. Wars are won by those who are willing to sacrifice everything to ensure victory. You're back. I see you're busy. How Oh, observant. čau, I Sindri. am known for my attention to detail. Tak, co pak chceš? There's an abandoned temple in Midgard that a fellow dwarf converted to his personal storeroom. Packed it with all sorts of treasures he collected during his travels throughout the realms. Throughout the realms? Which ones did he go to? What did he collect? Fafnir was a, shall we say, aggressive collector of magical artifacts. The more he acquired, the more he desired. There was no realm too dangerous, no relic too hazardous. He once ventured deep into Niflheim for a whetstone of all things. Huh. I bet that was quite the whetstone. Does this story have a point? Yes, it does. I just happen to have an entry stone to Fafnir's storeroom. You might find something useful in there. Neat. Thanks, Sindri. You're very welcome. Oh, and if you find that whetstone, well, it sure would be nice of you to bring it to me. Ok, takže tady máme vedlejšáček. I'd Vedlejšák. advise caution if you're Gosh. heading to the storeroom. Last I was there, all manner of nastiness had taken up residence. Jo. Won't your friend be Okay. upset if we steal all of his stuff? Oh, no. No, not at all. He's dead, Máš nějaké I think. ztracené předměty? sorry. Na co předměty které No, zanechal no need to be bojištník? sorry. These things happen when one travels from realm to realm, collecting priceless Okay. artifacts that don't belong to you. A pustíš mě dál? Máš No, ano. Dobrý. V hodně výběru nabídky zobrazíte... Vzácný předmět. Získání všech předmětů. OK. Ztracené předměty. A jo, OK, to jsem tam něco nechal, co jsem nevzal na zemi. Takže sekeru lepší nemůžeme. Dráp taky ne. Toulec též ne. Když to nestojí, to stojí jenom stříbro, že? Já můžu prodat ty artefakty. Mám 4K expu, takže bych mohl něco vylepšit.
Ale snižuje dobu přebíjení. Máme tady, no tak to je strašný krát. Vole. To je stejně ten. No tak to nic, vole. Jak nic. Vyrobit. Můžeš vyrobit něco nového? Jo, tady je ten z těch prastarých, ale to musíme nafarmit to. By se mně líbilo. A jinak tady toto vyrobit, teda lepší nejde. Was there more? Let Fine. me think. Ale mrkneme na ty dovednosti. Semka. Co pak tady máme? Co tady? To je něco hezkého. Prvně mrkneme. Aha, jo, tady už může vylepšit ty magické šípy, co má. Co to dělám? Než zvyšují u nepřátel stav oslabení a větší omráčení. No to nestojí vůbec nic z těch expů, takže já to actually koupím. Jenom 250 expů, což je tady za 500. Je to úplný hovno. Oproti tomu se to chce nakrát, že jo, tady 1500, vole. A tohle je co? Aha, ten bude. Co je tady tohle třeba? A tady tyhle ty bez sekerový boje moc nepoužívám. Ale tohle actually by možná nemuselo být špatný. Mít tady ty zaběhů. Pakování močkej. Jo, to pak použije. Okay. Na předchozí dovednost. Já možná vezmu. Počkej, vezmu mrknce tady. To je to nabíjení. Yes. Ale to nevím, jestli by bylo actually dobrý. Tohle určitě budu nějak náhodně používat, si myslím. Tohle možná taky. To je při úhybu. Už mám uhyb. Jo. Už mám uhyb dozadu. Takhle hodí tou sekeru a vrátí si do ruky. To budu spíš používat jako náhodně, no, než abych to dělal vědomě. Takže se to bude. Ok, uděláme ten vedlišák. Máme pro Sindriho získat nějaký whetstone. Brousek. Ale tady všechno mám, takže se asi půjdeme vrátit. Ano. All those voices in my head. Well, this wasn't the first time. Back when we met Brock, his animal warned me about something hiding in the trees. That's why she didn't want to cross. She told you. Well, I could just feel what she was feeling. What she was afraid of. It happens again. You tell me. Understand? I promise. Atreus rozumí zvířatům. Brok tady není. Jo, jdeme se vrátit do Midgardu. What now? We have the light. To Midgard. Normálně stisnu Q, jo. Nechci stisnout Q, já si chci udělat, kde je. A tak dáme Kčku. It's crazy to think that all the realms exist in the same space, one on top of the other. It's like this room lets us travel without moving.
démo, jak by to fungovalo při nějakým, jak říct, kdyby tam šlo víc lidí, jako jestli by to fungovalo, jakože... Počkej, Rock! We just came back from another realm. And we met your brother. Wait, not in that order. Did you let that seat saw put hand to your blade? Hmm? You do know he lost his talent, right? Just up and left him one day. Tried taking me down with him. Did he botch up on a girl? Quite the opposite. Yeah, even a blind pig farts up a truffle now and again. But you know what really counts? Consistency. And I got that coming out of all of my parts. Kurde, nevím, co je znamení trpaslíků. What did you do? Sedna. It's better. Se líbí, jak do toho jenom prostě praští kladivem, vole, potře to tamhle. Now when you're done gawking, I got a A, favor to tak mi ask. máš službičku, OK. What is it, Tak, co Dwarf? potřebuješ? There's this alchemist on Vari. Been working out in the Velander mines. Haven't heard from him in maybe, I don't know, 100 winters or so. Probably dead, but maybe you can find him. He's dwarfing like me. Wears a fancy green ring. Owes me a favor. You look? If it is on our path. Oh, I see how it is. Not a something-for-nothing type, are you? Fine. If you find Donvari, I'll make him whip you up something special. This entry stone here ought to get you inside those mines. Fajn, takže máme druhý second quest. Potřebujeme, tak uděláme. Alchemist for something I'm stewing up for you. Dobře. Smart. Do you remember the way back to the Black Breath? Of course. We need Přemýšlím. to walk across the bridge to the Vanaheim Tower. Are we going to... Yes. Okay. Asi budeme prvně udělat. Jo, tady máme ty vedlejšáky, jeden i druhý. Ale já prvně půjdu ještě asi na tu horu. Náš baráček. Půjdu ještě prvně asi na tu horu. Sundáme The ten Black Breath černý or kous. exploring? Your choice. Look, we rode past that statue of A Thor ke konci earlier. streamu půjdu dělat ty vedlejšáky, oni jsou And takový. what direction is that? It's mid-morning. The sun is over there, so that's south. Yeah. Southwest? Wow. Jsou úplný. At the red. Ale hoši, trošku zpomalte, jo. Co podělají vlci vůbec? Počkej, podržet. OK, a to se začít. Tohle. Nice. Yes. Kde? Dead. Alright. Já to možná ještě trošku slumím, mně přijde, že to je... Když koukám na to OBS, to takový... Já nechám ty dialogy hlasitější, ale tohle možná trošku slumím, já se na to... Better. A vlastně ještě můžu jít tady do boku, že? Na ty ostrůvky a tohle. Krásno, no to bude přezkoumávání. Ale jdeme pokračovat. Tady jsem nebyl vůbec. To jsem úplně mysnul. Máme Lore. Look here. Another. Look! It's the World Serpent. He's so much bigger than I imagined. Oh, look! He bit Thor! Or will bite him. Looks like.
Oh, look! The witch's magic is still covering those scorn poles. Výborně, Saves díky us some prej. time. Můžeme... Tohle to nám ale jenom odkryje nějaký část loru. Look here. Huh. Neat. Já to čistě jenom kvůli expum. Takže bych to potřeboval vědět, co tam je napsanýho. Okay. A tady máme zase Sindriho. Ale my pokračujeme dál. Jdem, pojď si. Okay, nice. Škoda. Vole. Začíná jít líp a líp. Dostávám tak přes piču jak naposled. Jo, vlastně tady máme ten výtah. Můžu pustit ten výtah. Ale moment, tady něco je. A tady taky. Bavím tohodle. Dá se to vůbec bavit? Použít to. Guess we're doing this. Oh, jo, tady se nedostanu. Nezničím. To je, no. A tady nevím, kde je na to. Počkej, to je z druhé strany. Nevadí hochu, všechno to zvládnem. No, nebo ne? Found anything good in Fafnir's storeroom, like maybe Ještě jsem a tam whetstone? nebyl, Sindri. Kde je? Já nevidím, odkud je to vůbec udělat? Mám možnost to vůbec udělat. Odkud to chrlí ten kouř ze strany? Já to nevidím. Tam nevlezu, že jo? Nevlezu, jak mi to... Yes, to dává damage. Ale tamhle? Tamhle to je, už vidím. Ale to musím jít z nějaký strany, to musím obejít. Já nevím odkud. To maximálně fakt odsud, ale... on to je tady. Jo, nevím, čo, to jsem hledal. Yes. Bomba, můžeme pokračovat. Jdeme na vršek. Sindri, podrž mi sekeru. Si vole přizvám zpátky. Father, do you think I could carry her now? No. But I said no. Okay.
giant carved the face in the mountain? You would know better than I. Co se stane, když si Now watch your sekeru step. nepřivolám? Carelessness will only delay us. Krása. Right. Co se stane, když si ji nepřivolám? Přivolal si ji sám? Já ji schválně nepřivolám. Mě zajímalo, jak daleko můžu jít. Že ona je až někde tam úplně dole, vzadu. Zajímalo, jak There's the daleko, Black Breath again. What do we do now? jak We'll daleko see if the pomoci, witch was right. když si zase zpátky přivolám. Okay. It's working. She was right. Come, let us finish this. No, až to trvalo nějakou dlouho. Path ahead. It's blocked. Then we climb. Jo. Furt si nepřivolal svoji sekeru. Už je a i pěkně daleko, takže jsem zvědavej. Než ke mně přiletí, tak bude trvat ty vole půl roku. You know, Mother said the giants used to visit the Midgard Mountains before they disappeared. Disappeared. Yeah, I guess they just up and left one day. No one knows why. Perhaps they returned to their home. Jotunheim? Maybe. I wonder if the face in the mountain was a tribute to some important giant. The mouth! We made it! More black breath. It matches the one on the door to Jotunheim and Tyr's temple. The giants did come here. Okay. Co tady máme? Is that a deer? I don't remember stories of a giant with a deer head. To mě nechce, abych si přivolal sekeru a začínám být netrpělivý, že už je fakt někde úplně v prdeli vzadu. There's a sand bowl. Okay, What co does tam it říká? say? No yoked beast, nor fearful thrall, nor rooted tree doth know my call. The floor Yeah. boy. That doesn't mean Jo, a anything. okay. Something's missing. Jo, Think there's a second light crystal around here? jo, tady to přitáhneme. Yes, ale budeme potřebovat ještě ten druhý. Budeme najít. Oh shit. Já furt. Ty vole, ale... Já nechci tu sekeru. Já ji nechám tam vzadu, dokud si ji prostě nepřivolám sám. Nebo dokud ji fakt nebudu potřebovat. No, nejsou zase tak těžcí. We did it! Oh, how do you think that got up there? Ne, já si musím přivolat sekeru. Kurva. Tady nemůžeme. Is that sap Dobré, in a cave? Weird. tak jo, přivolat. Nice. Dobré, máme krystal. No nic, musel jsem mi přivolat. Bych chtěl pak... Place must have been important to the giants. Nevím, co to. Může, když bych nastoupil do lodi, jestli by si přivolal. Okay, that looks right. Sviť, tady to stáhneme.
Is it the answer? Freedom. Sure, that Freedom. works. Tam mám Go pižochu. Sure. Rouse. What's it doing? Je. Oh, thought maybe there'd be a bridge. Your giants mean to test us further. Nám to udělalo dveře? Ale tamhle se dostanu já? Jo. There's a crystal in that torch holder. Should I light it? No, očividně. That helps, right? Yep. Fakt, Guess tam we jsem have to go down spadnul. and go up. Chtěl jsem mu to kurva. Aha. These passages seem too small for giants. Why do you laugh? Oh, you're serious. I am always serious. I forget. Mom always said you never took an interest in history. Giants are just a race, like elves and Holgerfolk. It doesn't mean they're big. What of the world serpent? Okay, in that case, giant also means big. But there's only one of them. Jo, že ne všichni gianti jsou gianti, a ne všichni gianti jsou gianti. Kam vede tohle? Já jsem to věděl. Rozsviť. Můžu vidět na tu. Equip. Au. Proč, vole, já chci sílu. Nechci obnovu, nechci runy, nechci vitalitu, nechci, to chci sílu. Ty píčo, zas tady tahle ta kurva, to si ze mě děláš prdel. Moment, musíme se prvně zbavit tady těch. Kočiček. Dám vole prstama na oči. Musím týkat na věci. Tak. A teď ty. Už vůbec zabít? Bez toho, aby se kurva odportila zase týče. Co, jak mi najebala tu volí. Když dostávám jako hafo damage, možná nějakou tu obranu až životy povítal. Hele, já tě si to a vidím. Co to máme tady? To bude na tu legenda. Je to ta legendární turbola, nebo? Je, jsem řekl. Ojojoj. OK, dobré. Dobré, OK, hero. Shield mě sere, vole, protože já prostě na to tlačítko klikám a mu prostě ten shield nedám. Tak ještě jednou. Jeden. Jo, on je level 4. No, je že jsem tady vypnul. Míč, a ty. Pojď, kurva. Kuhni. Pojď si nám, běhni si. Če. Já ho chci, ne. Teď ho rozsekni. Nádhera. Píčo. Hlava na půlky, to na půlky. A co to tam máme? How'd you know that was there?
Tam. Another light crystal. Sneaky. Pak tady máme. Nebo jestli tohle je legendární? Just look at this place. Počkej, jak to tady je? Budou asi ty Norny... Ne, to byl blbost. Legendární družice už jsem nějaký vzal, takže... Mystické brány, nalezené dílny... A nebo to, jo, to je Midgard zhrnutí, jo, tak je možné, že to budou ty legendární družice, ne? Feels so. Dead. I was gonna say ancient, but it works too. Takže... Už jsem zapomněl ten elfí ten. My jsme teď v Midgardu. Alfheim, tak tam nám chybí... Jo, potřebujeme zase... Co to je? Plutu, že jo? Taky Ačko a Rko. Plutu, Ačko, Rko. Ještě nemáme světla. No ale jak to půjde po sobě? Máme tady. Nic tam není, takže tohle hádám. Kde je další? Tu Rko a ještě jeden. Tam bude kde? Moment, já jsem ho někde viděl, ale... To je tady. Teď tenhle ten útok. Až do dna. Já vím, že jsem někde viděl na ty runy. Co to bylo? Ten poslední. Joj! Cože pro 4 a tak. Super, to je nešťouch. Dobroš, ale já jsem ho někde viděl. Tady je jeden, druhý. Kde byl třetí? Kde byl třetí? To nebyl on? Můj prostě dál. Mě poser, ona. Musíme jít dál, ale moc se mi dál nechce, tohle je jako prostě dopředu. Ale tam byla ještě nějaká cesta, já se ještě podívám tady. Tady je light krystal. Určitě na něco bude potřeba, já ho rovnou vezmu s sebou, ať se plně nemusím vracet. Si myslím, že bude potřeba tady sem, že? Pičo, vole. Citlivost, vole, já prostě jezdím po celý skurvený. Ale oni jsou do 4. No, ono možná... Jsi živej? Kde je hudba, vole? Tady dlouho nebyla hudba. Čeho jsem úplně vytnul ze života. Už nehraje žádná hudba, já jsem si jenom stlumil na 80%, se mi nevypnul. Aha, tu se celou dobu, ty vole, tahám. Počkej. Je. Pojď až tam. Až tam. Je ten lord tak strašně důležitý. Fajn. To bylo pozováno.
Je ten lore tak strašně důležitý, že mě tady kvůli tomu přepadli. It is over. Tak jo. Look here. Yes, sir. Yes, sir. Ty seš? This is good to know. Fajn. Moment, ale jsem viděl nějaký ty. Aha. Aha. No, proto budem. O, tady, že? Je. Ty vole, hodně stříbrat. Ale... mi sere, že jsem furt nenašel ten skurvený krám. Já nevěřím, že to je jakoby... To je jakoby zatím, ty vole, to musí být někde tady poblíž, ale ne. Máme 2 ze 3. Tady tenhle ten jsme dělali, tam ten jsme dělali. Kde je ten třetí do píče? Tady někde? Tady to není. Já nevím, já to nevidím. Myslím, že nejsem slepý, ne? A tady už se jde dál, tady už pak jako, já nevím, to mi přijde takový... Tamhle to je! Už to vidím, už to vidím. Už jsem to našel. Vole, to je brutálně schovaný, WTF. No, je to odsud? Yes. Tady je Bčko. To by nám mělo otevřít. Yes, konečně, ty pičo. To zabralo víc než času, než jsem doufal. A máme tam medovinku, jo, medovinku. No a můžeme jít konečně dát. This is a lot of bodies. Ježiš, bych to nechtěl chodit. Ta animace je tak Tell me what strašně you see. debilní. Well, they look like men, not giants. Correct. For you seeking treasure. See the traps? Oh yeah. Lucky for us, they set them all off. Be grateful these stay dead. Jo. F. A, Statue! We made it across! no, teď si můžu konečně tady pro druhou. Tady píše. Read it. Yes, sir. Oh, this is Durothor, one of the 4 stags of the World Tree. He's supposed to watch the entrance to Jotunheim while the giants sleep. Okay. Didn't you say that? I do not know. Můžu si moje teď to hodně. Ne, to už se záhadně jako zase. Look here. Sir, Jo. Si myslím. I've seen this language before. Počkej, a co tady jako... počkej, promění se to... Co je bílá? Text. Yes. Jsem šel jenom kvůli tomuhle, jo. Okay. Tak, co máme za...
Dveřma číslo 4. Kde byla tady máme? Jak jsem na poslední chvilku. Vole, já prostě zafuku HP, to je tak strašně silný spell. Nebo spíš útok, bych měl říct. Tam nemůžem. That's not it. Nope. Takhle. Já to použiju vlky. Hoj. Ještě jeden, no. No, tomuhle rozmáčkám hlavu, ale je to vyřešený. Where to now? The peak is still our goal. We find a way up. Tak, a já můžu jít sem, anebo sem. Ale vzhledem k tomu, že tady je hlavní cesta, tak půjdeme sem. Nezavře, jsem čekal další teda odpůl. Švarcelská ovce, ale nepotřebuji tohle na to vylepšení to jeho zbroje. Nebo luku teda spíš. Jo. Highest peak in the realms. Think Mom knew this was the Giant's Mountain? No, the request has been more complicated than she could have foreseen. It's a name, I think. Braslayer. It means terror. Terror. What's that? Weird. There's a candle all tangled up with string and some sort of animal hide. Some kind of lantern? No wick, though. That is of no use to us. The Bifrost lights our way. Oh. Hey, who do you think lit these torches? They don't need light. Eyes open. Jo, to je tady. Hej, to nepotřebuju. Pokračujeme. Veliké dveře. Tady je páka. Whoa. What is all this? Where are we? A mine. And if this claw reaches the summit, our goal is near. Okay, krát. How do we use it? Nevím, ale prvně tady bude určitě nějaký problém. Ale slyším kovadlinu. Už jsem ho tam slyšel, vole, jak tam ťuká. Mi řekl, že musím jít sem. Až. I think I see how this works. The claw's on one side, and if we get this unstuck... I think the rope's stuck under that rock. That was careless. Yes, sir. Sorry, sir. Takže tohle nám je teď k hovnu, protože... Kde se klí. Pusto. We can find our way up through there. After, you know, getting rid of those things. Au, mě trfil. Jo, tady jsou ty nahoru. Juhu, jak ho to trfilo. Jau, počkej, životy. Čo to? Dobré. Životy zpátky, teď dropuju už nějaký health.
Mám hodně expu? Oh fuck, já mám 8k expu. Tak to něco vylepšíme. Boj na dálku. Tady je ten boj na blízku. Ale to musím trefit, to mě nebaví. Ale stojí to jenom 5 kg. Máme dál. Tohle je to... Zaměř a podrž pravé tlačítko pro větší damage. Yes. No tak jo, no. Jo, tohle by možná mohlo být tady docela užitečné. Tohle je... Yes, dobré, tak to vylepšíme. Opa. OK. Já musím dál. Well, that's not going anywhere. Can you read it? Yes, sir. That's funny. How so? One hand wrote, Jotnar only. And another wrote, and also doors. Should we add to it? No. The scenery in here looks almost dwarven. That's definitely Yoda. You know, I think the giants that live on the mountain actually lived here. Hej. Co tady máme? Hele. Myslím si, že máme docela dosahy peněz na nějaké pak upgradey, takže se dostaneme k těm dvou. Jeden green. Ale tamhle se dá dostat. Dík. Boy. Dá světlo. Ne. Pevná švarcvalská ocel. Come. No, či už máme nějaký matroš na to vylepšování, tak se na to pak mrknem. Tak, ale moment, ale musím mít, asi hádám tam tou dírou. Se nedostaneme. Ale tady je rage, počkej, abych si mohl vzít. Pičo, bomba. Jdem tudy teda. Tam nem. We need to free the rope from under the mess you created up there, boy. Maybe there's Jo, a way up there nebo through co that žrat. passage that We will see. I was Broku. wondering who woke up every drogger in the mountains. Should have figured. Pecka, tebe tady What'll potřebuju. it be? Jdeme se. Vylepšení, ano, jdu se na to podívat, neboj. Vylepšit. Že sekeru teda ne. What can I get you, you little fart? Dráp můžeme vylepšit. Super. Mně se líbí, že to ukazuje, jo, že ten luk je tady takový dřevěný. Ale když ho vylepším, tak už má na sobě nějaký takový ty kovový ty. Need everything you shoot. Jo, a pak až zase vylepším, tak bum, bude pak takovej, až, takovej zlatý. Anything else for you? To je super, tady ty změny, mám rád. Já můžu vylepšit šupinové nátepníky soustředění. To je teda pěkná nuda. Můžu vylepšit toto, ale přijde mi to strašně jako materiálu dost na... Mám tady nějaký... Ty vole. Já se nechci vylepšovat ještě. Ale jsou tady nový... lost? Síla plus 10, let's go, pokované rameno zbroje. Sice mi to odmrdá runy o 8, ale síla plus 10 je síla plus 10. No tak to pojď ke mně. Tady jsou pak ještě ty ruce na... Potřebuji to srdce teraz, tady jo, dáme toto. There's quality Oh material. yeah. Rate your Musím to going. nasadit, Might Kratos. last a day. Nice. A hádám, že tady budou teda... Tady pokované nátepníky. Yes, let's go. A pás to sebo, to stejný. Nádherná. Say the Pátrová word, zbroj. kid.
Zvyšuje poškození nepřátel zasvěněné ze vzduchu. Při rychlé střelbě působí poslednější zvýšené poškození. No, on Atre není moc jako dobrý damage dealer, takže to asi... Nepřátelům kreatorů z dosti bude způsobeno vysoké poškození, zvyšuje omračující poškození. Všechno to zracení zvyšuje účinnost léčivých, tohle chci. Ale musíme Something else in mind? něco prodat. Dáme toto. Hope you got what you Tam. wanted. Dám to. To, děkuji. Artefakt už je prodáme, teda ať máme peníze. Nice, očarování. Co tady je očarování? Level 6. Si nechám. Co ještě nechám? Já budu potřebovat. Zbroj na hru, to je koupit, že? To jsem ti teď prodal a ty mi to určitě se prodali zpátky. Now where should we go? Já to ještě můžu vylepšit. No, tak jo, tak to uděláme. I'm sure your winning smile's armor enough, but why take chances? Nice. A máme tady... Počkej, co jsem skončil tady? Pokované tyhle. Share it with you. Nice. Nasadit, prosím. Pokovaný pás, že jo? Safe, bruiser boy. No. Nasadit. Pak tady máme Atreovu zbroj. Pak, já jsem zapomněl na to Atra, že tam je potřeba to švarcovská ocel. Co máme tady? Jo, počkej, ale každé, tady jsou ty, no, jak to funguje. Jo, tady mi to přidá ještě taky sílu a štěstí. Ticho buď. A ještě to přidává nějaký šance na nějakou aktivaci něčeho. Velká tady třeba výhody, která poskytuje částečné uzdravení při úspěšném hodu. Velká, která poskytuje dávku zdraví při úspěšném seku popravčího. Každé úspěšné zabití sekro poskytuje dávku zdraví. Ale to mi zruší hodně vitality. Velká šance aktivity. Asi nejvíc asi jako tady ještě sek popravčího hádám, že asi ten, co používám, že? A to jsou takový malý upgradey. Are we lost? Teď jsme kurva ještě tady to. Tohle mi přidá 6 síly. Jiné než obnovit všechny runové, tak to je pasivní efekt, který zvyšuje runovou sílu. Počkej, kde já vidím tady to výstroj na zápěstí? Ano, to vím. Ano, to vím. Talisman, já používám toto, že? Obnovit část zdraví? Ne, to nepoužívám. Tohle mám... Počkej, já prodám ty... Good to see you sweating the details. Mám toto, tohle si nechám. Best of A luck já with all the si rest. to musím vybavit tady, že? Stojte. Velká šance o té výhody, která poskytuje dar síly při úspěšném seku popravčího. A nebo tam můžu mít ještě nic jiného. OK. A počkej, ale zbroj, tady totiž můžu mít zbroj, ano. Přejít do slotů. Tady můžu ještě dát něco. To přidává runy, štěstí, obnovení, síla a runy. Jo, to se mi líbí. OK. Takže to máme, jasně to vím, taky vím. A ty můžeš mít taky v sobě ještě něco. Tak dáme štěstí. A ještě, a teda můžeme něco udělat?
tunika naděje. Tu nemáme. A dovednosti Atre? Yes. Co tady máme Atre? Výrazně zvyšuje rychlost střelby. Beru. A zvýší poškození šipů. Beru. A tady máme pak. To stojí 1500. Jo, ještě větší omračování a ještě větší exploze. Okay. Dobrý, takže jsme nějak vytunili. A... How big is this place? hele, tamhle je It is a mountain. Big. nice. Moment, já si chci ještě podívat tady nahoru. You scare up that alchemist what needed finding? Tady něco je. To rozsvíť. A mrknem, co je tady ještě prvně. A, okay. A teď se to zase mění a já se tady ten tady. Hele, kukující. Symbol stínu. Teď nevím, co dělá. Co ty tady odpočíváš, kurva, hýbej se. More traps. Oh. There's a tunnel, but you won't fit. Take it. Okay. Okay. You okay? Yes. Of course. Zkusíme si. Dáme ty. To. Au. Co to bylo, kurva? Nezle tam mají nový útoky. Vole, tak ale... nevím. Vezmu si tady heal a možná jo? And you can move it? Looks kind of heavy. I can move it. Co bylo? Jsem to mohl zasáhnout, a jsem to nestihl. A nebo musím mít nějak chytře na to. Tam nahoře. Nemůžu. Až. Se. Ho slyším někde. A slyším ještě dalšího Odina. Moment. Moc věcí. Tady tím... slyším. Se posunout. A to si nakresil strom až po... jo, určitě tam něco je. Co je tohleto? Ani nic jdem posouvat. Kde je Odin? Tamhle. Tam. Hej, dva jednou. Co ty vole? Ty jsi zač. Nedělám. Si budu muset sáhnout pod nějakým určitým... Now where do we go from here? nevím. It moved! And we're stuck. Card still attached to I us. see that. There. Let's go! That's it! Fiesta! Okay. Máme velkou bránu. I... Poprdele. Poprdele. Rychlej. Are we lost? Ne, počkej, tam chci ještě skočit, ne? Je to
Někdo? Jo, zase. Pak musím najít texty. Tohle je to popravčího, si myslím. Hop, hop a ne, 1, 2, 3 a nice. Enemies down. Enemies down. Přesně tak. Ale já chci vědět, co dělá tamhle ten kus malý. Dobré. To se musí nějak, já nevím, buď chytře, anebo chytře. Jo, ten damage je znát. Pole. Look at all this old stuff. If it is not useful, leave it alone. I know. Právě mě zajímalo, co tady s tím šmejdem malým. Bylo nějak jako obejít, nebo musím ho zabít? Co podělal? Což ho nesejmu. Zvá mi překáží vázat. Mám ho! Se na to jdem podívat, co to dropnulo. Moment. Já to chci možná dropnout tady, protože teď se vede tady k těm dveřím. Hop. Jej, políčka. Švarcválská ocel. Teď nevím, kterou potřebuji, že on to je všechno švarcválská ocel, ale tam je pevná, měkká, ostrá. Dáš to dropoval? Leptavý herb. Stříbro, pevná švarcválská ocel. Ještě tady něco. Šupina hada světa. Ještě tady něco je. Artefakt. Let's go až do dna. Tak a teď actually budeme kam potřebujeme. Tady nahoru. Okay. A zase ten měnící se krystal. Budou na tu obnovu, že? Yes, to nechci. Počkej, kde to jsem? Aha. To je way forward. Není. To je tady. Moment, počkej. Another lantern. Broken. Leave it. Jsem to obcházel, když tady jsou dveře. Something special. Je to mělo kurva smysl. What? OK. Dobře. No, každopádně, tady si otevřeme ty dveře, že? Si ještě skopneme řetěz. It's working. Boží. Vás mohl skočit dolů. Tak. A, nebo ještě dál, ještě dál.
se dostaneme sem, že? I think it's up ahead. Tak tohle jsou legendární druhy, že jo? Takový víc fancy šmenci. Co tam máme? Sokolí let, to bude probou, yes. Takže tohle je větší runový damage. Ale to je dobré. Tohle je runová síla, tohle je síla, ale omráčení to má stejný, s tím, že tohle má větší. Přihová další vlka, přihová 2 vlky, přihová další hejnu sokolu, přihová další 2 hejna sokolu. Má větší cooldown tohleto, teda menší jakoby. Takže si toto. Nevím, jaký je tady v tomhletom případě rozdíl mezi runovou sílou a normální sílou. Maybe. Tak, sleduje už se. No way. You did it! I bet we can make the rope wheel work now. Why give us the way to the top? Jo, můžeš se skočit, dobré. Prepare yourself. Ale ne, zastej tenhle den. Zkoušej ty orla. Au. Fotr. Vypadal bych. Au, ty pičo, tak to jsem normálně dostal. Aha. Tak pojď sem. Jsi, že ready? Jo, jsi ještě ready. Kurva. A ještě tíhle ti do toho. A je, já ne. Hej. Já umřu na oheň. Jsou to nějaké životy? Počkej nějaké životy. Tamhle jsou životy. Ty píčo, měl zase ten skurvený výbuch kolem sebe, do prdele. Já se nemám ten oživovací píču. Já si ho musím pak koupit, já na to vždycky zapomenu. Jak je možný, že vždycky, když byl proti nějakému bossovi, tak do 3/4 HP, vole, mě to jde úplně v pohodě a pak vole, to strašně seru, vole. To si měl nechat, piče. Střílej. Au. Hajzele. A, pak, to se posune. Yes. Jo, to tady smrti, vole. Máme prvně si jim uběhem. Pičo, vole, tady, co s tím jako mám dělat, vole? Ale já si chci dát tady krásně 1v1, vole, s tímhle tím tečkem. A mi to kurva kazíte. Sem, vole. Tak. Aha. Tady.
Ojojoj, ty pičo. Dobrý, no, tak já jsem... Jo, dej mi životy. Aj, fucking fuck, kurva. Čo to jsou travové, kurva. Normálně, okej. Pojď ještě jednou. Ajaj, kurva, já to vždycky zapomenu. Pičo, jak mu to dalo za 3/4 HP, to mám. Ještě to pošle. Auč. Pojď, ještě velkou. No. Nice, pěkně. Dej mu. Dej mu, vole. A teď vy, vole. Na jedny. Au. Čo, ještě chci prolet, ale... Ty pičo. Jo, životy. Ale rozsekej ho na sračky. Ale truhle. Čo, Back to the wheel. Vole. Počkej, to se já jsem objevil 3krát, vole. Tady máme nějaký novej. Je ten, myslím, že není tak. Co to bylo tohle? To bylo docela dobře. Ale teď si myslím, že je toto, že? To je silnej. Aha, to je místo tohohle, jo. Řeka nožů. Tady to se mi líbí, že to je plošný, vole, že to jako... Vylepšení na sekeru. To se mi líbí. Lajky. Kudy byl ten? Počkej, on byl tudy, že jo? Tak si mohli to rovnou vylepšit. On je hned tady, jo. Jo, ticho buď. Můžeš zase vylepšit ten dráp? Jo, tak už ne? Vylepšíme to. Dobré. A ještě tu sekeru vylepšíme. Leviathan. Teda. A i ten Leviathan. Jo, můžu... Kované můžu vylepšit. Co mi přidá? 1,4 a... 1,4. OK. Tak vylepšíme toto. Ne, počkej, já se chci mrknout... Nátrojová výroba. Čup peníze. Něco prodáme. No, asi ne. Můžu prodat kusky za tepko? Ne. Čím mi chybí štíka? Dobře, tak necháme být. Jo, teď si můžu od tebe zpátky koupit.
You sticking around for grains of wisdom? No, palíme. Mrknu. Že se nám určitě odemčeli. Wow, 4 z 5, ty vole, to je rychle, WTF. Už máme 4. úroveň, a maximálně 5. Jo, to je tady toto, let's go. To je docela dobré. Bez zbraně. Když máš mají počet cílů na 5. Čímž okamžitě přivoláš. Tohle je dobrý, jo, ale to si vezmu. Stejná litera. A to je takový dobrý v tom, že... Jo, a tady je zase vylepšení. Už je 3 expu a 3 expu. Ale ten už bude vylepšený na max, teda a tady je další ten. Ale na to ne, jo, mám na to, ale chci asi větší omráčení. Děkuji. Já jsem si nekoupil ten krystal na oživení, že jo. A tady teď pobíhám ty vole s 1/10 HP a slovo by na mě pšíknul komár a chcipnul bych. Ale, dobrý, řešeno. Dáváme. Tak. To je vlastně k čemu, ne? Oh, there it goes again. Budu muset jít dát tady toto. Si pamatuju. Tak. Tak. Krásně. Dáte dolů. We got the glove. It fits. Japa. That's perfect. Ale proč to mám tady možnost? Jo, vlastně. I Tady, should hold it. vlastně jo, proč? Tady na to musíme naskočit, že jo? Ne, naskočit, vole, říkám. No. A máme výtah. Do you think this goes all the way to the top? We will see soon enough. Something feels strange up there. We're heading into danger. Do not concern yourself with what might be. Focus on what is, and be vigilant. Yes, sir. Not the top, but we're closer. OK. Tak, co pak tu máme? Wait, that one's not broken. There's a note. A giant's prayer. They're asking their ancestors to watch over them. To guide them home. Boy, Wait. I think I know how it works. Watch. what did you write? I asked them to watch over Mother. Do you think they'll watch over us on the way to the top? Come, boy. It is a long way up. Stay back. Oh fuck, další pasti. Ne, se nevím co. Jde podívám.
tunnel, boy. Pičo, tak to mě normálně... Be careful. More tests. Dwarves must have carved these tunnels around the giant's traps. Good thing, too. Good for me, anyway. Oj, zase toto... Moment. That is not helping. See you on the other side. Hej. Hej. Malu. Musím něco udělat, nebo... Fakt. Šmíti, vole. Jo, teď musím... Rychle! Au! Dobrý. To jsou na tu obnovu, to je do setu. U nás stříbro, goldy. A co tady? Strašná to má, vole. Oznámení, jo. Good. No, ještě chvilku bych podjel a pro naše končit. Another mining room. It may not be as long a way up as we thought. A nebo ne. Já už to končím teď. Že vím, co bude dál. Takže si to nechám na příště. Můžeš to normálně přelíst? Looks like the only way up is with the lid. Ano, já vím. Ale... To dáme příště. Já budu pro dnešek teda končit. A... Dneska je pátek. Zítra asi pravděpodobně nic nebude. Možná jo. Ale asi pravděpodobně ne. Zítra mám nějaké jiné plány, že se uvidí zase až v pondělí. Tak jo. Dámy a pánové, děkuji. Jestli... What's that up there? No, prostě... Končím. Darec.